Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Showtel, ve kterém si ukazujeme většinou karty do sbírek nebo na prodej. Dneska jsem udělal speciální fotbalový Showtel, když nám vrcholí mistrovství světa ve fotbale. Já se dívám, nevím jak vy, jestli koukáte, dejte klidně vědět. Já jsem po dlouhé době začal koukat na fotbal, tak jsem si zase rozšířil obzory, protože jsem znal jenom ty nejstarší hráče. Mám tu ukázku pár karet, který mám schovaný, který třeba se rozhodnu prodat, a nějaký balíčky, co jsem měl taky schovaný. A tak se na to podíváme. Začnu tady kartama, které mi třeba přijdou zajímavé, které jste mohli nás vidět otvírat. A to jsou Donruss 2015. A je to vlastně první, kdyby takový počin od Panini, co začali vydávat karty v nějaké jiné kvalitě, než bylo do té doby. Jo, pokud jo, vlastně pak vyšly i Prism a Select, které jsou jedny z nejpopulárnějších. Ale vyšly i tyhle Donruss, které byly svého času dobře sehnatelné, teď už ty boxy samozřejmě neseženete. Zajímavé je to v tom, že vlastně tam nebyly všechny týmy nebo soutěže, byly tam, jako byla tam Barcelona, Real Madrid. Ale Paris Saint-Germain nebyl, ale pak třeba nějaký ruský týmy a nebyly tam jako celý soutěže. Pak ročník později už to bylo rozšířenější a je to bráno kolika sběrateli jako ten první kdyby ročník, když to mě přijde zajímavý, třeba tady ta kdyby první taková karta Ronalda za Real. Původně jsem ji chtěl si nechat na gradování, ale má takhle úplně jako malinko ťuklej rožek. Jo. I když jsou to bitelné karty, tak tahle zrovna, kterou bych si nechal, byla hůř na tom, ale pak jsou všechny v pořádku. Je tam Neymar, Zlatan, Torres, Berbatov, můj oblíbenec, Ramos, Griezmann, Ribery, Iniesta, Robben, jo, ty jména konečně aspoň něco se znám, Bale, Suarez, Cavani, Manuel Neuer a hlavně Messi. Messi mi přijde, právě jsem přemýšlel, že bych si nechal gradovat, že je to taková, kdyby z těch prvních karet za Barcelonu, od Panini, jo, takhle řadovka se ženetuju za pár dolarů, ale jsem měl tam dvakrát a pak tam byl tenhle insert Fantastic Finishers, Pitch Kings, Neymar, zase Zlatan, Cavani, tady Clean Sheets třeba, Iker Casillas nebo Diego Forlán za Uruguay a pak tam jsou i vlastně Press Proof, tam se povedlo vlastně v tom boxu tenkrát Blaise Matuidi do 299, Silver, potom tady Michael Essien, to jsem měl vždycky rád. A tady třeba můj další oblíbenec, Luka Modrič, no, Midfield Maestros. A ty limitované karty si myslím, že už mají cenu minimálně toho Modriče, bych si chtěl třeba nechat. Takže jsem zvědavý, jestli tahle série má třeba nějaký potenciál do budoucna. A třeba tahle karta toho Messiho. Jo, z začátku, když začal ten vlastně trh bláznit, tuhle už jsem vám ukazoval. A mám ji z jednoho českého shopu, bohužel přišla jenom ve starém balíčku zabalená mezi kartama. A ta horní hrana je na tom špatně, takže na grade. A v té době, když jsem ji dával do tohle obalu na grade, tak chodili i třeba sedmičky, osmičky za velký peníze. Teď se to ten trh konečně ustálil trošku a tady ty základní karty vlastně, ty neparalelní už nejsou, nemají takovou hnutu, je prostě řadovka, v té době to snad někdo jednu chvíli označil za RCčko, což samozřejmě není, protože ty máme tady, to jsou za Manchester United, SP Authentic, ještě od Upper Decku, to jsou jedny z mých nejcennějších karet ve sbírce Ronalda, a pak je třeba ty paralelky už jsou vzácnější, ale tyhle už jsem vám ukazoval, a Select, tohle mám vlastně od Dave'a jako dárek, takže obrovskou radost a pak tohle vlastně bylo všechno v jednom boxu Revolution, který snad byl jako bonus k objednávce na Dakaru hokejových karet, kde jsem dělal obrovskou objednávku první na Absolut před několika lety, tak jsem dostal bonus tenhle Revolution box a tady mám paralelku Infinite Ronaldo, to je vlastně řadovka paralelní a pak tam byl insert Stargazing a na tom byl jak Messi, Neymar, tak Messi na paralelce Fractal a hlavně tady Neymar na disco limit 23 z 25. To už jsme ale viděli, nicméně to si myslím, že jsou karty s velkým potenciálem, jako Revolution první ročník. A právě budu dávat k dispozici ty zbylé řadové karty s tam i inzerty, byly tam nějaké limity. Co tu ještě mám odložené, mohli jste vidět v jednom balíčku, tady Jeremy Doku, ten bohužel
na Euro vypadal slušně, tohle je označeno jako rookie card teda. A je to vlastně Euro paralelka Pink Camo, se to myslím jmenuje Prism. Jo, pohybuje se kolem těch 3 až 5 dolarů zatím, bohužel teďka myslím, že hrál jenom chviličku na mistrovství v tom super rozladěném týmu Belgie. Pak je tady otázka, jestli třeba tohle se mi strašně líbí, jo. To je taky z těch Revolution, taky to bylo v tom boxnu. A tohle jsou revolucionáři, Revolutionaires. A zase je to paralelka Astro a jeden z mých nejoblíbenějších hráčů, Luis Figo. A nejsou to roky karty, nejsou to karty hráčů z té doby, jak kdyby, kdy to vyšlo. Jo. Jsou to kdyby legendy, které nejsou tak ceněný, ale tady u toho fotbalu to beru trošku jinak a přemýšlím, jestli to nezbírat. Protože vlastně Luis Figo jinou kartu, jak kdyby takovou solidní nemá, než tady tyhle jako legendy. Jo. Takže nevím, Zidana, Andriho, a kdo vás napadne, já nevím, Ševčenko a takový borci. Prostě nevím, jestli nezbírat. Tady máme teda znovu toho Messiho a pak třeba tady kartu, kterou jsem si schovával pro Absolut vlastně fotbalovej. A to je limitovaná karta Tops Champions League. A je to Goldka, myslím. Do 41 z 50 je to teda Petrček za Arsenal, ne za Chelsea, ale i tak si myslím, že to má potenciál minimálně u nás. To jsem bral někdy na začátku celého toho boomu, takže to mám odložený už třeba druhým rokem. A to stejný se dá říct o tomhle Tomáši Rosickým. To je Prism do 249, Blue Prism. Tohle jsou Euro 2016. A pak dvě karty, které zatím schovávám, které jste mohli vidět vytáhnout taky, a které jste mě taky mohli vytáhnout z balíčku. A to je vlastně Pedro z Chronicles na Optic Rated Rocky Mojo, Purple Mojo, jedno z nejnovějších nováčků. A pak tohle Fabio Silva jsme viděli nedávno teďka. Rocky karta limitovaná do 16. Tam uvidím, co ten Silva, jak se pohne. A pak tady mám něco, co jste teda ještě neviděli konečně, a to jsou Topps Chrome Champions League 2022, nejnovější, a to je vlastně Dani Jiroduše, který tady zase přijede teďka otvírat NFL, tak pro typující na sc.cz, pro typující Champions League vlastně měl free break, kdy byly teda nalosovány kdyby pozice, takže různé karty dostávali, a tady Juan Guardado na refraktorce, ty karty jsou pevný, jo, takový silný. Gardána nevím, jestli si schovám do sbírky refraktorek, pak tady Evan Nilsson za Porto. A pak z těch řadových karet jsem trefil teda dva nováčky, Benjamin Sesko a Portugalec Pedro Goncalves. A tady je Pedri, třeba v baseballu, tady ten all-rocky, kdyby cup, ten pohár, je ceněný u těch karet. Takže když si Pedri bude mít hvězdnou kariéru, tak to jednou může být zajímavá karta, ale vzhledem k tomu množství těch chromek vydaných, to asi nebude úplně tak žavý. Pak tam byl Gravenberch, Theo Hernandez a AC Milan a Sergio Busquets, který zrovna není můj oblíbenec, takže dva borce z Barcelony. Takže to je takový přehled, co tady mám odložené. S tímto videem přidám nějaký karty právě do nabídky na facebookové stránce a ACC Fotbal. ACC fotbalové, absolutně fotbalové karty, odkaz vám dám pod video a můžeme se tam na něčem domluvit, ty lepší, nevím, jestli třeba dám bez ceny a na výměnu a podobně. No a pak, co jsem tu měl odložené, co bude asi nejzajímavější podle mě v tomhle videu, jsou tyhle Topps Chrome, které už jsem jednou otvíral, tři balíčky, jeden jsme losovali a tím, jak byl ten boom, tak ta cena toho boxu vyletěla a já jsem si je schoval, že buď to zase se vyrovná a někdy to otevřu, nebo ty balíčky budou tak nedostupný, že to bude prostě takový zpestření někdy do budoucna. Ty boxy ještě jsou, myslím, ale v Česku asi se nedají tolik sehnat. A samozřejmě se to vyrovnalo, ta série, protože v té Premier League, kromě těch borců, co jsou teda tady na tom obale, tam toho až tolik není v té Premier League. Nicméně, v těch třech balících, co jsem měl, padl podpis Andyho Carrolla, že jeden podpis na box, já čekám, že je to z jednoho boxu. Ale nebyla tam žádná limitovaná paralelka, ty by měly být čtyři na ten box, takže já doufám, že tady bude paralelka. A jeden jsem si chtěl odložit do té truhly balíčku, nicméně tím, že jsem vytáhl ten podpis, takže bych to měl furt v hlavě, že vím, co tam jako kdyby už bylo. A
Takže jsem se rozhodl všech těch pět, myslel jsem si, že mám čtyři, mám pět, asi rozbalíme teďka na video. A pak tady mám ještě odložené staré skóre, kde může být třeba Roberto Baggio, Marco van Basten, Maldini, ale ty si otevřu a potom a spíš vám z toho udělám jenom takovej sestřih, třeba toho, co tam bylo, mám 10 balíčků po 15 kartách, jména znám, neznám, takže bych udělal spíš jen takový výběr, takže si uděláme takový fotbalový večer. Takže jdem na ty Top Schrom. V každém balíčku je něco, minimálně refraktorka nebo nějaký insert, ale pokud by se podařilo vlastně něco limitovaného, bylo by to skvělý. A tady hnedka vypadá, že máme fialovou barvu, takže doufejme, že to bude někdo ze silnějšího týmu. Tady máme Aubameyanga ještě za Arsenal, David Brooks za Bournemouth a Ricardo Pereira. Já bych radši teda Luka Shawa a tady z Leicesteru Ricardo Pereira. Limitace 61/250. Ricardo Pereira je naše limitovaná paralelka a Kasper Schmeichel. Jehož podpisovku jsme vytáhli, myslím, v balíčcích taky bude k dispozici, nebo je. Takže dobrý jméno na řadovkách, ten Pereira, dejme tomu. Tady máme Pickforda na řadovce, už můžu prozradit. Aaron Moody. Patrick van Aanholt. Máme Insert, Superstar. Sensation Jordan Ibe, Ibe z Bournemouthu. A tady Jordan, pardon, kde to ukazuju, Jordan Pickford. Takže insert, ten jsem úplně nechtěl, nebo aspoň ne tohle jméno, ale třeba se přesvědčím, no, ne všechna jména znám, bohužel. A Premier League, teďka jsem chtěl, nebo koukal na pár zápasů Manchesteru a i kvůli Ronaldovi, ale všichni víme, jak to dopadlo, takže už jsem pak moc nekoukal. Takže tady Ward Prowse, tady máme refraktorku. Tak to je paráda, to je přesně to, co jsem chtěl a zapomněl jsem zmínit. To si myslím, že není jenom refraktorka, ale že je to image variation, protože řadovku De Bruyneho mám a takhle určitě nevypadá, takže tohle je pecka. Tohle je paráda. Jo, tady máme ještě refraktorku zatím a asi taky hodně dobrou, dívejte se na to. Tak tohle je paráda, to mám obrovskou radnost. Diego Jota, ještě ve Wolverhamptonu a Kevin De Bruyne, to je image variation, to si myslím, že bude hodně vzácná karta a samozřejmě zůstane ve sbírce, protože budu považovat za refraktorku, i když tak není označená. A má ten efekt a tady Diego Jota, tak jedno z nejlepších jmen na těch refraktorkách. A ještě Fabinho, takže to byl skvělý balíček a ještě nás čekají dva. A tak ještě Pogba by mohl být třeba na refraktorce. Skvělý. Tak. Tak to jsem dobře přivolal, takže Pogba, to jsem chtěl na refraktorce a máme další a znovu to stejný, tak tohle je třeba špatný. Nevím, jestli to z jednoho boxu, nicméně už si nestěžuju po předchozím balíčku. A hezky dvakrát Manchester United, i když Anthony Martial a Hugo Lloris. Super balíček, co se týče zase řadových karet. Tak poslední by to chtěl ještě teda nějakou limitovanou kartu. A já jsem fakt zběravý potom na cenu i toho De Bruyneho, než bych ho chtěl prodat, ale ze zvědavosti, protože ty image variation nebudou úplně levná záležitost, hlavně já to mám rád. Tak tady je další super borec, Harry Maguire. Tak, chudák. A tady máme, zelenou. Zelenou. A špatný tým, Crystal Palace. Patrick van Aanholt. A ta je limitace do 99. Takže super limitka, horší jméno samozřejmě. Patrikovi se omlouvám, ale neznám, jo. Toho Otamendiho už bych překousl víc. A Harryho bych taky zvládl. Takže Harry Maguire a Nicholas Otamendi, obrana dvojice. A tady jsme přeskočili úplně Tio Volkota, to je zelená. Takže skvělý balíčky, já jsem teda úplně nadšenej. Hlavně z toho, jak z toho Joty, tak z toho De Bruyneho, protože to je podle mě
Pěkně koukám, co to má nad tou hlavou, jestli tady je nějaký, to vypadá, jak kdyby to bylo odlepená barva, ale je to podle mě jako zrovna tak vychází ty jeho vlasy na to pozadí světlý. Ale tohle je paráda. Tak super. My si dáme soutěž, kdy teda soutěžíme o hokejový box za 2500 korun a co pro to musíte udělat, být pouze odběratelem a odpovědět na můj dotaz, který se zobrazí za chviličku na obrazovce a vlastně získáte tím jeden hlas do závěrečného měsíčního losování. Tak tady je dnešní dotaz. Jo, pokud jste jenom fotbalový sběratel, vyhráli byste, chtěli byste nějakou jinou cenu, dalo by se domluvit, třeba pokud byste fakt nechtěli hokej, ale myslím si, že tohle je fajn cena. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.